Já vás zdravím, dneska vám ukážu už v praktické části trénink, jak to probíhá na mých svěřencích. Vrhneme se na nějaké kombinace, na nějaké techniky rozcvička, jaký provádíme, jakým způsobem děláme techniky a tak dále. Jdeme na to. Hezký výstřel. Strašný. Umí velký ovno. Dostane přes švihadlo. Jedem, pojďte, skáčem, jedem. Vidíte, takovýhle případě přijdou. Neumí skákat panáka a chtějí se naučit box. Chápete to? Já to nechápu. Natočím. Co to je? Hezkýho panáka, jedem, ruce nahoru. No, strašně. Jedem. Tady, minuta, pauza. Odložím teďka švihadlo, vezmeme si závaží, ano, jedem. Přišli na trénink, jo. Nový box. První minuta bude pohyb. Druhá minuta bude práce přední ruky, třetí minuta obě dvě ruce boxujou. Understand? Děláte to doma, domácí úkol. Tak, připravíte? Chci vidět hezký box, ať se za to nestydím. Time, jenom pohyb, ano. Ale duckingy, sidestepy, cokoliv, jo. Pohraju si vůbec. Tak, dvojce a ty dozadu tam. Ne, razem. Tak, chci vidět rychlost, ano, tak, nemám rukavici. Postojí klasika zabalený, budeme ale pracovávat kombinace, klasicky. Začneme jednoduchou, budeme si připravovat přední zvedák, zadní rovna palcem nahoru, ano. Obě dvě ruce tak, jak mám, tak stejně budou točit, jo. Raz, dva, jenom si ho takhle naťuknu, toho soupeře. A na střídačku. Takže nevytáčím nic takového, jenom se pohybuju, hraju si, jo? Raz, dva, a útočí on. Palcem nahoru, jo? Takže děláš raz, dva, vidíš, jak to prochází hezky. Raz, dva, to je ono. Dva. Chápem? Připravíme? Rubaj to, jeden box. Přijdu na blízkou vzdálenost k soupeři, zabalený. Jsem tady blízko.
Nebudu odsad dělat nějaký rovný údery nebo hned plavat. Zkusím mu rozrazit ten dvoják a zároveň mu šoupnout úder na spodek, když už jsem takhle nakrátko. Ale musím, než bych mu útočil rovnou na spodek, to uvidí, tak odvedu pozornost od toho spodku, protože tam se trefit. Takže jak stojím, tak jenom takhle, a jsme takhle na blízko, tak jenom takhle krátce, vidíte, využiju celé tělo a strčím mu tam zvedák. On ty ruce neudrží, jenom tu tím krajem. Hop, a tady seknu spodek. Jo, on ho nevidí, protože já mu odvádím pozornost tady. I kdyby je tlačil k sobě, tak já ho stejně přetlačím celým tělem, že jo? Jo, a vidíte to, ta ruka tam proklouzne. Hop, a tady seknu ten spodek. Rozumíme? Takže stojím, přijdu, stáhnu se. Jo, pojďte to zkusit. Ale nenabíjím do toho. Tak, jak mám ruku, jenom cítím, že jsem na něm, hop, zaberu a hned tam seknu ten spodek. Takovýmhle způsobem. Box! Jo, na střídačku, jo. Ale běž nebo lopat, chyba běž za ním. Ne, peredně ručka jde. Ne, odzabal se mi. Nevíš, co robí. Bač? Chyba. No, tak, ale celým tílem. Zabal se znovu. Střímno já projdu. Najít 4. I tutka kluče. Jo, jedem. Copa. Játra. Jedem. Jo, tlačíte to tím malíčkem, ne tou celou boxerkou. Tu tam nepromáčknete, jenom malíčkem. Ten úder není na to, abyste ho sundali, jenom byste odvedli pozornost. Raz a hned tam seknete spodek. Ale běžte na blízko, běžte úplně na blízko a odsaď, tak. Tak, papa. No, to je jedno. No, víš, pěkně to prošlo. To je jedno, že on tě tam tlačil. On se soustředil na hlavu. To je přesně ono. On se soustředil na hlavu, ale ty jdeš po spodka. Tvoje cíl jsou spodky, ne hlava. Musíte dělat neustále finty. Snažit se zmást toho soupeře. Jestli budete se soustředit na jeden úder, abyste toho sundali, tak nikdy nespadne. Odvádění pozornosti. Přesně tak. Odvedu, jakože jdu na hlavu a přeberu to spodkama. Přesně. A přidáme ještě k tomu jeden spodek, jo? 3, pa. Time. A ještě k tomu přidáme, co? Od tady, já jsem zaútočil a udělal jsem spodek. Můžu tady protlačit hned na 3. úder, anebo udělat 1, 2, 3, 4. Jo, je to jedno. 3 údery. Mu třeba prošli ze stran, on už si roztáhnul ty lokty, jo? Roztáhnul si lokty a třeba ten poslední mu dá mezi ruce. Protože z 90%, aby nedostal na ty ledviny, tak ty ruce trošku roztáhne. A vy to zakontrujete tím posledním, tam stačí už jenom lehce. Protože on se soustředí na stranu a vy jenom takhle ťuknete, ale rovně, jo? Rovně na to břicho. Prásk a je vymalováno. Takže si zkuste ten úder takhle přidat. Buď to 3. anebo 4. Chápem? Box. Tak jak jsem, takže nikdo se nesedá, vyhazuju ruce, jo? Jedem, stínový box. Time. Tak, teďka jste viděli náš trénink, plus minus, jak to probíhá. Už jakoby hromadných tréninkách, jako naživo. Není to jenom, že ukazuje před sebou nějaký cviky a tak. My je nacvičujeme, praktikujeme, snažíme se ho hlavně převádět do reálního zápasu, nejenom stát na místě raz, dva, tři, furt tam nějaký neustálý pohyb, rozvíjení všelijaký jako kombinace, nekončíme přední, zadní, přední hak. A přidáváme tam podle možností nějaký další
údery podle toho, jak reaguje vlastně ten soupeř. Box nemůžete trénovat tím způsobem, že nejedete nějakou jednu kombinaci, každý soupeř je individuální, ano. Každý soupeř reaguje jinak na nějakou ten úder nebo kombinaci a tak dále, takže musíme vždycky další údery na to přizpůsobovat tomu protivníkovi. Každopádně teďka to budeme natáčet takovouhle formou živých tréninků, kde budu vám se snažit plus minus vysvětlit ty kombinace, ty samotné údery už v praxi. No a doufám, že vám to pomůže. A jestli vám to pomůže, like, follow. Bam.